Petro, ty jsi určitě milovnicí zmrzliny, když jsi dnes tady. Jakou máš nejraději a kolik jí dokážeš pozřít najednou? Bude to na mě vidět, jak paštím ty sladký dobrý věci. No, zmrzlinová sem a čokoládová. V létě vždycky převáží ta zmrzlina, v zimě čokoláda. A já miluji takový opravdu ty nejmín zdraví. Ne ty vodový, který jsou trošku odlehčený, ale takový to, jak se tahnou. A když jsou v tom ještě lískový, ne ty druhý, ty voříšky vlašský. Tak to já si koupím celou tu vanu. A vždycky si řeknu, tak dneska si dám třetinku, zítra třetinku a později tři třetinku. A dokážu to za den zvládnout. Ale musím hned teď varovat. Ve zmrzlině je takový ten palmový olej a strašně se po ní tloustne, takže bacha na to. Co děláš pro to, abys vypadal takhle dobře? Teď jsem začala cvičit na balónech, ale to je spíš takový jako stretching, aby to stuhlý tělíčko se nějak srovnalo. Ale já hodně chodím a hejbu se, to se pak ta zmrzlina dá. Ale když by si člověk každý večer dal k televizi tu vaničku, tak to nevím, jak by dopadlo. Ale já tomu neodolám. Já prostě zmrzlinu miluju a vždycky, když jdu tady průchodem, jak je taková zmrzlina, jak si řekneš, co do toho poháru všechno chceš, tak si řeknu, aby to tak vyšlo na 60 korun, takový malej. No a pak vždycky řeknou stovku, takže to je velký. Tohle tu americkou zmrzlinu znáš? Už jsi někdy ochutnala? Neznám právě tuhle americkou, proto jsem se sem vloudila mezi ty mladé lidi, protože si myslím, že to bude nějaký velký zážitek. Ale vím o tom, o té zmrzlině, já jsem o tom viděla krátký filmy a je prostě slavná. A teď uvidíme, jestli je dobrá, ještě jsem ji neochutnala. Tato zmrzlina se jmenuje Ben & Jerry's a nejvíc mi chutná karamelová. Jakou zmrzlinu máš nejraději? Citronovou. Stejná otázka na tebe, masáž? Já, jak jsi se ptala Ilony, tak já jsem rozuměl masáž. A ty jsem si říkal, jak ještě jednou, že to strašně ráda, tak jsem říkal, teď se tady něco třeba ještě dozvím, že jo? Já jsem naopak čekala, že se dozvím nějaké druhy masáží, které ty poskytuješ, když jsi začal s těmi masážemi. No mám jednu zmrzlinovou. A to je psychická, to je psychologická masáž. To takhle držím zmrzlinu a říkám, ne, nejde to, nejde to. Masírka. Ne, masáž mám taky rád, ale zmrzliny, tady jsme na mlsání, takže mlsáme. Já až tolik ty zmrzliny nemusím, já jenom v létě. Musím říct, že teďko v zimě pomyšlení, teda, že si dám zmrzlinu a venku je 20 pod nulou, tak to není zrovna to ideální. Ale v létě jo, to mám rád. Jakou máš nejraději? Prosím tě, já miluju Mela Verde, což je italská zmrzlina ze zeleného jablka. Tak to mám hrozně rád. A tady už se dá koupit taky. Obzvlášť, když jsem těhotná, tak jediná věc, co jakoby snesu v podstatě, tak jsou třeba polívky, pistáciový mlíko a zmrzliny. Nikdy netra dohromady zatím, i když i to možná přijde. Ale zmrzlinu jo, to je jedna z věcí, co můžu. No. Kterou chuť zmrzliny máš nejraději? Přiznám se, že miluju třeba tiramisu, nebo když jsou tam kousky čokolády, kousky jahod. A ten základ, když je smetanový, v podstatě tady ta zmrzlina to splňuje, musím říct. No. Jedla si hodně zmrzlinu, i když se nebyla těhotná? Jedla jsem ji podstatně míň. Dokážeš si představit, kolik zmrzliny se za svůj život snědla? Já si myslím, že můj přítel by mě určitě překonal, protože ten zásadně každý den v podstatě jede třeba na dvou nanukách. Přesto zvládá mít úžasnou figuru, přitom všechno vysportuje jako hokejista. Ale já si myslím, že bych mu nedostačovala. Já si myslím, že bych snědla takovej malej vagónek. Malinký vagónek a polárkový dortu určitě, jo, asi. Katko, máš i jiné chutě, takové ty atypické nebo spíš typické těhotenské chutě? Já se přiznám, že mám chutě většinou na věci, které vůbec nepatřily do toho mýho žebříčku těch nejoblíbenějších, jo? Takže fakt jdu třeba v polívkách, které jsem od dětství nenáviděla, pistáciový mlíčko taky nemůžu říct, že by mě chutnalo. A ta zmrzlina v podstatě ano, tu jsem vždycky ráda měla, ale nikdy ne v takovém množství jako tady, takže speciálně na tuhle party jsme si vyrazili, i když bychom jinak chtěli být doma, protože přítel samozřejmě trénuje a nemůžeme nikam chodit večer, protože by se určitě trenér zlobil, tak tady to jsem si prosadila právě kvůli té zmrzlině. A tak ten první trimestr je takový největší hukot, že vlastně prochází to tělo šokem, i ta psychika šokem a ty hormony a takhle. Ale zatím ještě jsem neplakala u reklamy na Avivaž, nic takového, to asi přijde. Co se týče jmen, tak vím, že spoustu manželů nebo partnerů se nemůže na nich shodnout. Podle čeho budete vybírat, aspoň to prozrať? Já chci cizokrajný a přítelce typický český, takže to bude ještě velký boj.